Tak zdravím Rádio Orion, Hit Rádio Orion a těším se na další návštěvu, bylo to tady boží. Někdy je lepší nevědět, na nic se neptat, jenom tak žít a vidět, co chceš. Někdy je lepší nevědět, na nic se neptat, za každou pravdou se schovává lež. A my jedeme na originál, na Hit Rádio Orion. Marek Ztracený. Hit Radio Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion. Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion.